Dobrý den, vítejte v obci Vratimov nedaleko Ostravy. Dnes vám ukážu na prodej novostavbu rodinného domu o dispozici 4KK v rozměru 102 m2 na naprosto ideálním pozemku a navíc za rozumnou cenu. Přesvědčte se sami. Tento moderní dům, postavený v roce 2017, stojí na pozemku o rozloze 805 m2 a nabízí pohodlné bydlení s dispozicí 4KK na 102 m2. Vytápění domu zajišťuje elektrické topné folie, ale v obývacím pokoji najdete také krb, který vytváří příjemnou atmosféru a poskytuje dostatečné teplo. Teplou vodu ohřívá boiler a dům je napojen na obecní kanalizaci a vodovod. Interiér zahrnuje koupelnu s rohovou vanou a plně vybavenou kuchyňskou linku se spotřebiči. Pozemek je plně oplocený a bezpečnost zajišťuje elektrická vstupní brána. K domu náleží prostorná terasa, ideální pro relaxaci nebo rodinná setkání. No a nechybí praktický zahradní domek. Střecha je pokryta plechovou krytinou, fasáda je zateplená polystyrenem a okna osazena kvalitními trojskly. Tento domov nabízí ideální zázemí pro rodinu, která hledá klidné prostředí v blízkosti přírody, ale zároveň i dobrou dostupnost do města. Pokud hledáte pohodlí, moderní vybavení a klid, tenhle dům může být právě pro vás.